Takže samozřejmě vyhráli svoji třídu, tak tady se bude určitě slavit. Jirka Nejdl, Katka Klášterková, Katovácí. Jirko, to už je možná na titul, nebo jak je to s těma s vašima bodama tam v té kategorii? No, titul si myslím, že udělal Honza Hodouš. Že tím, jak nám to nedojelo na Pačehově a na Bohemce jsme měli technický problém a on dojel, tak bude úspěšnější. Takže vicemistr.
posádky pošovanského automatu, kterou kladnou jistí dělá posádka automatu.